Já ukážám letní kolekci od Hafu. A máme tam i několik kousků oblečení, tam takováhle větrovka přes hlavu, tady to končí ten zip. Má s propojenou kapsu, trošku zapínací takhle na druh. Pás i kapuce je takhle stahovací. Myslím, že tady má nějaký reflexní box logo ještě i na záře. A teď už teda jsem si vzal na sebe, kam ukážu tu druhou barvu. Druhá barva je čistě bílá, to box logo zůstalo zachovaný v 3M-kový šedý barvě a ještě tady vlastně zapínací kapsa předu. 15 čísel hluboká. A jinak je teda jedna vrstva, až ta kapuce je počitá. Ta je dvouvrstva a je to moc příjemný, ani mi není nějak jako vyloženě vedro. Moc příjemný materiál. Vám ukážu šiltovky, jsou tady nějaký, co už jsme měli. Klasika, box logo na A-frameu, tady s tím vynikajícím tvarem. Takže černou barvu jsme si restokli. Pak je tady to samý box logo, ale na trošku jiném materiálu a vzadu je sítka. To samý v modré barvě, a tmavě navy. A další už budou asi nový motivy, tady je taková další trackerka s rovným kšiltem. To čelo je unstructured, ale celkem drží, protože tam sítka, je to ještě počitý. Je tady takový ozdobná výšivka na kšiltu, který už není prošívaný. Tady lanko a tady takový motiv. Jo, takhle, tady je skate a tady je asi oral. No, tak něco. Pak je tady tohleto okrasně vyšívaný skriptový hák. Zase na čepici, co nemá vystružený čelo, ale je tam ta síťka. Takže celočerná. Pak je tady takový pivní model. Tam šití six-pack pivní. To je z takového jemného kanvasu. Pak tady je úplně unstructured. Můžeme to rozvidět s takovou zlatou nášivkou. A na závěr ještě box logo v žíhané šedé barvě. A na takovýmhle jemným bavlněným kanvasu háčko dirtbag screw, což je ta skejťácká crew od Hafu. A pak jsou tady nějaký ještě podstuka na tady těch Plant Life šiltovka, kde to není potisklý, je to ale vytkaný do té látky přímo. Což je od Hafu nejoblíbenější motiv. Ještě tady je takováhle modrá barva. A pak ty nejlepší, nejdražší modely s kovovým háčkem a krásným kanvasem a semišovým šiltem, na kterém je krásně ta struktura, vzadu strapback, všechno Made in USA. Tak ty jsou dvě barvy, jedna je taková šedá a druhá je vyblitě zelená, to se dalo říct. Ty kovový háčka jsou sice naleštěný, ale jinak jsou takový vintage look, mají jsou odřený. Pak jsou tady samozřejmě ponožky, bílý a šedý, co svítí ve tmě. Klasická výška, to vidíte tady. Jsou tady dvě nebo troje dámský nadkolenky, ty jsou hodně vysoký. Růžový, zelenkavý a černý se šedem. A potom už standardní, to je tak klasická výška, ale nejsou svítící, tak jsou fialový s bílým. Bateka, zelený, černobílý, modro. Bílý a tyrky jsou bílý. A tohle jsem se těšil. To je trošku víc na léto než ty větrovky. Je to tričko, ale v takovém dresovém střihu. Vidíte, že tady je ten štítek, co bývá na dresech. Je to takový katenciu střih. Tady ty ramena jsou zvlášť blok. Tady ještě vyšitý háčko, ale v barvě, není to tak vidět. A vlastně celý ten materiál
z takové dresoviny, ale ty oka nejsou úplně moc velký, nejsou zase tak průhledný. Každopádně to bude krásně větrat. Ty jsi už koukal jste za materiál? Ne. Mě zajímá, jestli je to umělejší jako dres, nebo spíš jako tričko bavlna. Tak vám to hnedka řeknu. Je to 100% bavlna, to jsem si přesně myslel na dotek, protože na, jako dres to jenom vypadá, jinak ten pocit je fakt jako z trička. A když na to šáhnete, tak to je jak takový ty polotrička, co byly vlastně silnější gramáž a bylo tam cítit to, ta tkanina, tak je to vysoká gramáž tričko. Je tady takhle zatejpovaný šéf. A k tomu jsou ještě kraťasy, které vypadají takhle. Takový teplákový, taky to samá bavlna. Mají ještě trošku vyšší gramáž. Dokonce přemýšlím, jestli nejsou dvojitý. Jo, ta látka je tady dvojitá. Takže trošku víc nasajou potu. Mají takhle z boku kapsy, pase, guma a tkaničky. To se tady vyšitý to háčko. Takže z oblečení jsem se tam soustředil na takový trošku lepší kousky. A to samý mám ještě v šedý barvě. Kdyby pro vás černá byla na léto moc černá, tak je tady ještě šedý kombo. A k tomu i to šedý tričko. Já myslím, že paráda. Přesně takovýhle věci od Hafu mám rád. Včetně těch větrovek. Tak jo, to dneska naskladňujeme. Jo, co na hlavě? Kaktus, tyhle jsem zapomněl. Tohle je taková deadcapa s kaktusem, který ukazuje fakáče. Taky je to unstructured, ale není tam ta síťka. A je to vlastně takový šestipaná. Tak jo, tím to je všechno. Má to střebek. Čus. Co je ty p***? Jo. Let's go, some ambitiousness that